zápas přiznám, já nesvědčím. 16, 15, 20, 24 a tomuto. Děkuji. Když jsme to podali velice špatný výkon, bojácný, bez agresivity, bez jakýkoliv fotbalový myšlenky. Dostali jsme po hrubých chybách 3 góly a bylo po zápase. V jiném poločase jsme hráli velice dobře, ve hře Paradoxe byli jsme lepší než soupeři, vytvořili jsme si 200% šance, bohužel s nádějnou opravdu míra v závěru po hrubý chybě záhalky jsme dostali 4 góla, bohužel odjíždíme s krásnou. Říkám, druhý poločas dobrý, za první poločas se musíme stydět a jsem hrubě nespokojený a druhý poločas jsme byli hráli zkušeně a bohužel nedáme jasný góly, ty topky a mohli jsme zápas dramatizovat ještě za 0, když jsme dali jasné 2 góly, na kterých jsme to hodně měli, bohužel nevyšlo nám to a hodíme. Jednou větou teď do Čáslavy. Úkol byl jasný, chtěli jsme po tři zápasů udělat 5 bodů, to už se nám nepovede, ale chceme šánu aspoň na 4 bodovou. Petr Jakl před týdnem hrál derby v Pražském Přeboru s Meteorem, vítězné derby. Dneska zápas četl Chomutově, který vůbec nedopadl. Jaký byl rozdíl? Tak rozdíl byl obrovský, markantní, že jo. Ta třetí liga, to je hrozně moc, akor když jedete na Chomutov, kde prostě už i ten stadion a má ligový parametry. Ale prostě viděli jste sami, že druhý poločas se s nima dalo hrát, takže škoda toho prvního poločasu, no. To je škoda, že prostě pojedeme domů výsledkem 4-0 a minulé Vary venku 5-0 je to špatný, no. Venkovní zápas. Čáslavy by to snad mohlo dopadnout lépe, nebo ne? Přesně tak, když budeme hrát podobně jako druhou půli zodpovědně, a tak se dá hrát s každým, že jo. Viděli jste to ze Spartou, jak jsme hráli. Já myslím, že ta soutěž je tak vyrovnaná, že můžeme určitě ne překvapit, ale vyhrát nebo remizovat, můžeme v klidu. Tak ať to dobře dopadne, děkuji. Díky taky, nastanu.